strefený mezi křídla. Nervy, to jsou nervy ta moja, jak dopadne. Já mě už mám od rána sluníčko. Fakt jo? Jak se to jmenuje? Ach, bože. Máte, já jsem radši poslala cvičitelku, aby mě nepokazila. To bude dobrý. Musíte to bát sportovní, že to je pro zábavu. Summer show, I got you, but I see 60 months ago. Fight good in the body. Thank you.
dávám na Facebook potom, tak se můžete podívat. Thank you.